Dnes se v sérii Stalo se podíváme zpátky v čase o něco dále, než je naším zvykem. Míříme totiž do roku 2006, kdy e-sport sice nebyl tak rozvinutý jako dnes, ale i tehdy se odehrála řada zajímavých turnajů. A nás nezajímá nic jiného než legendární CS1.6, protože 30. června 2006 začal v Paříži Electronic Sports World Cup 2006 s prize poolem $160,000. Utkalo se na něm 44 celků a i tehdy šlo najít samozřejmě legendární týmy typu Fnatic, kde jeden ze svých prvních turnajů odehrál Forest, který ještě nedávno hájil barvy Dignitas. Turnaj se odehrál z dnešního pohledu překvapivě pouze v BO1 formátu, a to včetně playoff. Tam po dvou intenzivních skupinových fází postoupila osmička nejlepších. Nejlépe se dařilo samozřejmě Fnatic, jednomu z předních CS brandů, a Brazilcům MIBR. Ti nakonec poměrem 16-6 své švédské soupeře senzačně porazili a získali svůj největší dosavadní triumf a odměnu v hodnotě $52,000. Bylo to také vůbec poprvé, kdy vyhráli Jihoameričané. A jedním z vítězů tím byl FNX. Také on tehdy teprve začínal a čekala ho ještě velmi bohatá CS1.6 a CSGO kariéra, kdy ještě loni nastupoval za Imperial Esports. Tomu se říká láska ke Counter-Strikeu.